Od začátku války rusové na Ukrajině zabili okolo 450 ukrajinských sportovců. Více než 500 sportovišť bylo totálně zničeno a tisíce mladých sportovců a dětí utekly před válkou do zahraničí. Osudu ukrajinského sportu se věnuje dokument Charakter Sportovec a právě o něm bude řeč v epicentru už za malou chvíli. Já jsem Pavlína Horáková, vítejte. Людина в спорті, яка добивається більших результатів, вона самоволь, ну, волю має силу. Він вже в своїй суті захисник. Вони не привикли бути першими. Його ніхто не заставив. Він воював так само, як здобував медалі в спорті. У нього був номер 24, І він уйшов 24 чотири. Це зовсім інша психологія. Позиція воротаря вони трошки мають розбіжності. У нього це була карні. Хто? Він сказав мамі, мам, хто, якщо не я. Він прийняв рішення просто пожертвувати собою для того, щоб врятувати більше людей. To byla ukázka z dokumentu Charakter sportovec a už ve studiu vítám novináře, producenta a autora námětu Marka Vítka. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Děkujeme, že jste ho přijal. Pane Vítku, na Ukrajině umírají každý den uh, lidé. Proč jste se uh, vy s režisérem dokumentu Radanem Špronglem rozhodli zaměřit právě na sportovce? Tak my jsme s Radanem uh, natáčeli v různé hromadě uh, konfliktů a krizových, krizových oblastí a většinou jsme tam dělali zpravodajství nebo, nebo publicistiku. Na to už vlastně, jakoby, nebo aspoň já si tak připadám, jsem, jsem starý na to, abych, abych, na, abych někde v první linii dělal, dělal zpravodajství. Už to dělají mladší kolegové a dělají to výborně, takže jsem vlastně jakoby přemýšlel, jakým způsobem ten konflikt uchopit vlastně nějakým jakoby jiným pohledem, a pohledem, který by ten konflikt vlastně přiblížil i někomu jinému, než divákovi nebo čtenáři zpravodajství. A protože u nás v rodině hned po začátku války jsme se dostali do komunity sportovců, která ubytovávala ukrajinské uprchlíky sportovce. Na nás teda vyšla rodina, máma s dvěma klukama, kteří jsou hokejisté, hokejoví brankáři. Já mám taky hokejisty, nebo my máme také hokejisty, takže, takže u nás vlastně rok a půl bydleli, hráli tady hokej a po roce a půl se rozhodli, že se vrátí zpátky na Ukrajinu, protože tam začal fungovat v Dnipru znova zimní stadion a že zkusí sportovat zpátky na Ukrajině. No ale byli jsme pořád ve spojení a vlastně mi vyprávěli o tom a posílali fotky, jak to sportování na Ukrajině probíhá a to byl vlastně ten první impuls začít se o to zabývat víc dohloubky, zjistit si nějaká statistická čísla, zjistit si, kolik sportovců padlo, ať už na frontě, nebo ve vnitrozemí ukrajinském, kde zabily rakety. No a když jsme to měli všechno pohromadě, tak jsme vlastně v den druhého výročí invaze vyrazili na Ukrajinu, aby jsme udělali dokument o tom, jak vypadá po dvou letech války sport na Ukrajině. Hmm. Ten dokument sleduje zejména osudy osmi sportovců, které kromě Vášně pro sport spojuje bohužel i tragický osud. V tom dokumentu vystupují jejich nejbližší. Jakým způsobem nebo podle jakého klíče jste vlastně vybírali ty hlavní protagonisty? My jsme byli ve spojení jak s ukrajinskou komunitou tady v České republice, tak vlastně s komunitou třeba kolem hokeje v Dnipru a oni nám dávali tipy na ty sportovce a hlavně nám dávali kontakty na jejich spoluhráče, rodinné příslušníky a my jsme potom vlastně to obvolávali, seznamovali jsme se s těma lidma, měli jsme jakoby několik kritérií, jak to vybírat. Za prvé jsme chtěli, aby to bylo na co možná nejvíc místech Ukrajiny, aby to nebyl dokument jenom z Charkova nebo jenom z Dnipra, ale aby uh, to bylo i z Lvova, z Kijeva, uh, zkrátka z toho vnitrozemí, které je od frontové linie i několik set kilometrů vzdálené. Uh, a pak jsme samozřejmě chtěli, aby tam bylo uh, co nejvíc sportů, aby to nebylo jenom o fotbale a o hokeji. Mm. Uh, takže tam máme uh, vodního polistu, máme tam atleta, máme tam lukostřelce, těch sportů je asi, je, je asi 15. E, co pro nás bylo jakoby velké překvapení, e, nikdo nás neodmítl. Všichni hmm. vlastně chtěli o tom osudu svých kamarádů, spoluhráčů, synů, dcer, všichni o tom, všichni o tom chtěli, chtěli vyprávět. Na no to jsem se právě chtěla zeptat, jak těžké bylo vlastně přesvědčit ty nejbližší, znovu otevírat ty rány. Takže byste zdá se, nepřeměli museli přesvědčovat vůbec? Ne, vlastně ani v jednom případě se nám nestalo, že bychom museli nějak naléhat nebo, nebo že bychom je museli přemlouvat. Všichni na to přistoupili dobrovolně. Je těžký říct, že měli radost z toho, že jsme je oslovili, protože ty okolnosti jakoby úplně radostné nejsou, ale všichni vlastně bezvadně ten příběh odvyprávili. Nepotkali jsme nikoho. Kdo by nám, určitě jste se s tím potkala, takové ty odpovědi, ano, ne, nevím, tak tady vlastně byli schopni všichni vyprávět ucelené, ucelené příběhy a na tom dokumentu to je vidět. Hmm. Vy jste ostřílený novinář, přesto se zeptám, bylo něco, co vás během těch příprav toho dokumentu překvapilo, nemyslím tím, co se týká produkce, ale co se týká těch osudů, které, se kterými jste se setkali? Hmm. No, tak já začnu tou produkcí. Nás hrozně překvapilo, že. My, jak jsme to vlastně plánovali všechno narychlo, aby to byl aktuální dokument, který chceme, aby se k lidem dostal hlavně před olympiádou, protože tam ta jedna, jedna, z těch otázek je, jestli za těchto okolností mají ruští sportovci startovat na olympijských hrách. Takže jsme to dělali jakoby poměrně narychlo. Nežádali jsme o žádná povolení k natáčení, o takové ty jejich bumášky. Které, které nosíte sebou, sebou v baťohu, takže jsme tam jeli úplně jakoby bez ničeho a vlastně se nám ani jednou nestalo, že by nás někdo na ulici zastavil, policista nebo voják a, hmm. a, a dělal nám dělal nám nějaké, dělal nám nějaké problémy, což hmm. pro mě bylo strašně vlastně příjemné překvapení. A ani na těch checkpointech před městy na východě, třeba před Charkovem, vlastně nás nikdo nedusil, co tady děláte, proč máte kamery, co tady natáčíte, všichni byli Jakoby neobyčejně vstřícní. A čím to bylo? No, uh, oni mají, mají radost z toho, že uh, o ně někdo má zájem, že v tom hmm. nejsou sami. Uh, možná proto i vyprávějí ty příběhy uh, vlastně bez toho, aby, uh, aby říkali nevím, zavolejte zítra, uh, jsem jinde nebo tak. Prostě všichni byli připraveni ty příběhy říkat, protože měli vlastně radost z toho, že se o ně někdo zajímá. Hmm. To je pro ně, jakoby pro ně toho hrozně moc znamená. Hmm. A když se dostaneme k začátku té mojí otázky, bylo něco, co vás překvapilo, co se týkalo těch osudů, se kterými jste se setkávali? No, my kromě toho, že jsme to vybírali podle sportu a podle místa, tak jsme vlastně se snažili, aby i ty osudy byly rozmanité. Takže tam máme třeba příběh kardiochirurga hmm. z Kieva, který je úspěšný kardiochirurg, bezvadně rozjetá kariéra na kievské klinice, vydělával i na naše poměry jakoby vlastně velké peníze a přesto se přihlásil jako, jako dobrovolník jako dobrovolník do první linie a dělal tam jako dobrovolník medika a, a jako medik zahynul. A to jako třeba Leckoho, Leckoho překvapí, protože tady zase funguje nějaká věc, že že tam, že tam bojují lidé třeba bez vzdělání nebo, nebo lidé, kteří zkrátka na tom nejsou, nejsou sociálně dobře, není to pravda hmm. jako, ta to sociální složení těch bojovníků je je daleko pestřejší. Takže, takže to, mě, to mě třeba překvapilo, to hmm. jsem úplně, to jsem úplně nečekal. Já si můžu představit, že to natáčení muselo být emočně vypjaté. Byl moment, kdy jste si šáhli na nějaké řekněme, emoční dno, kdy vám skutečně bylo ousko, kdy se vám možná řinuly slzy do očí? No, tak když velvově stojíte s státou s dědečkem a se ségrou 23-letého kluka, který jako dobrovolník, jako fotbalista, se přihlásil jako dobrovolník do první linie a a padnul, tak tak to na vás fakt, fakt padne, ta atmosféra hmm. vlastně tíživá, protože uh, tam vznikají vedle těch uh, starých hřbitovů uh, úplně nové hřbitovy, uh, které jsou vlastně za zdí toho, uh, toho historického hřbitova uh, a jsou tam vlastně stovky nových hrobů uh, s vlajkami, s věnci, s fotkami a, a to, je, to je fakt silný zážitek. Jak to smrt těch svých blízkých vlastně vnímají? Vnímají je spíše jako hrdiny, nebo je vnímají? Vnímají tu bolest, možná si i přejí, aby do té války nikde neodešly? Tak samozřejmě, že by pro všechny bylo nejlepší, kdyby žádná válka nebyla a kardiochirurg dělal svoji práci v kijevské klinice a, a atlet vyučoval nebo trénoval jakoby další, další ukrajinské ukrajinské atlety, ale jako snaží se s tím nějak uh, srovnat. Uh, za hrdiny je samozřejmě berou, uh, to nám několikrát zopakovali. Uh, velmi třeba stojí o to, a jsou tam petice, uh, tam máme hokejistů. Uh, Makara, který, uh, který je z Dnipra, hrál tam za tým Jaguar Dnipr, uh, byl draftovaný uh, do Sokola Kiev, to je tam takový jako prestižní hokejový, hokejový klub, a on místo toho, aby šel profesionálně se živit hokejem, hmm. uh, tak šel jako dobrovolník, tak šel jako dobrovolník na frontu. A tam v tom klubu hokejovém vznikla iniciativa, uh, aby uh, dostal vyznamenání uh, Hrdina Ukrajiny a vznikla tam petice, poslali to prezidentovi a on to vyznamená opravdu dostal, takže takže pro ně jsou tady, tady ty věci tady ta tady ta ocenění jsou pro ně nesmírně důležité, aby věděli, že ta smrt jejich blízkého měla nějaký smysl a že ta společnost to uznává. Ono hmm. se celým tím dokumentem line jedna věta, kterou uh, řekli vlastně téměř všichni hrdinové, kteří se obhajovali svý, pros před svými blízkými, to proč jdou bojovat za Ukrajinu a říkali kdo jiný než já, kdo jiný než my. Uh, máme informace nebo jsou dostupné informace o tom, kolik vlastně sportovců v současné době na té Ukrajině bojuje? Jako úplně přesné číslo vám neřeknu, ale Uh, naráželi jsme tam na to, že ten, ten film se měl nejdřív jmenovat Sport a válka, což je takový prvoplánový název, každému asi jakoby bude jasné, o čem, o čem to je. Ale my, když jsme se z toho natáčení vrátili a vlastně zpětně jsme si pustili uh, všechny ty příběhy, tak nám z toho vylezlo, že vlastně to je o něčem trochu jiném a že to je o charakteru těch sportovců, kteří od malá od čtyř, od pěti let uh, jsou zvyklí uh, Trénovat, pracovat na sobě a jsou vedeni k tomu, aby, aby vyhrávali. Protože sport přece jenom jakoby je o těch, o těch vítězstvích. Takže těch sportovců, kteří se v první fázi války jako dobrovolníci přihlásili, je, je obrovské množství. Určitě jsou to tisíce, ale abych vám řekl, že 50 hmm. sportovců šlo do první linie, to jako nejsem schopen, to nejsem schopen říct, hmm. ale bylo jich jakoby velké množství. V tom dokumentu hovoří i Kira, ukrajinská dívka, kterou Rusové vrátili z deportace po tom, co byl její otec zabit v Mariupolu. Ona byla zraněna, skončila v nemocnici. Kdyby se jejímu dědečkovi nepodařilo tu dívku z té nemocnice dostat a ten dědeček tam hovoří a mluví o tom, že to byla opravdu otázka, vlastně myslím jednoho, dvou dnů, tak jaký osud by nejspíš čekal? Podle toho, co nám říkali a podle těch zkušeností, které mají jiné děti, by dopadla tak, že by byla vlastně odvlečena do ruského vnitrozemí a tam by buď to byla v dětském domově, kde by vyrůstala až do svých třeba 18 let a, a nebo by vyrůstala v nějaké ruské rodině rodině, do které by do které by byla přidělena. A tohle to se opravdu děje. Jsou to zdokumentované případy a vlastně tady ta kira dcera vodního pólisty ukrajinského reprezentanta vlastně 13 násobného mistra Ukrajiny, ve vodním pólu, který žil v Mariopolu, tak je vlastně první případ, první příběh, kdy se podařilo to dítě stáhnout, stáhnout zpátky, zpátky na Ukrajinu a dnes na Ukrajině úplně jakoby ve vnitrozemí hmm. u rumunských hranic se svým dědečkem. Hmm. Teda zabitého horolece Saši, který před válkou plánoval expedici na Mount Everest, hovoří mimo jiné o tom, že když válka začala, takže se snažila skontaktovat ruské sportovce a šokovalo jí, s jakým ignoranstvím vlastně k tomu, co se na Ukrajině dělo, přistupovali. Druhý tam hovoří mladý sportovec, který se slzami v očích popisuje moment, kdy svému protějšku po zápase musel podat ruku a nyní toho lituje. Před válkou tito sportovci byli rivalové, ale také byli vlastně svým způsobem kolegové, byli do určité míry i kamarádi. Jaké jsou ty současné vztahy s ruskými sportovci? No, ty, jako ty vztahy jsou úplně rozbořené. Máte pravdu, že před válkou je spojoval jazyk. Na Ukrajině vlastně drtivá většina sportovců mluví rusky, dneska už ty mladí i, i, i anglicky a k těm ruským sportovcům měli, měli jakoby blízko, ale všechny tyhle ty vazby se válkou úplně zpřetrhaly a my jsme tam dělali takovou jakoby anketu mezi těma sportovcema, jestli by za prvé hráli zápas, nebo nějaké soutěžní utkání proti ruskému týmu a jestli by jim potom podali ruce a všichni jakoby jednohlasně řekli, že ne, že v žádném případě, že to, že to nejde a dokonce hokejový trenér nám řekl, že ani děti by nehrály proti ruskému týmu a po zápase by jim nepodali ruce, protože prostě žijou ve válce, každému z nich padl někdo blízký, příbuzný, soused, Uh, táta kamaráda, všichni, to, všichni, tu situaci vnímají a jako bude trvat generace, než se tohle znovu, uh, znovu narovná. Hmm. Mezinárodní olympijský výbor rozhodl, že se někteří ruští a běloruští sportovci mohou pod neutrální vlajkou zúčastnit olympijských her v Paříži. Jeho prezident Tomas Bach vyjádřil podporu účasti ruským a běloruským sportovcům na olympiádě. Tehdy řekl, dějiny ukážou, kdo dělá pro mír více, ten, kdo se snaží o otevřenost a komunikaci, nebo ten, kdo chce izolovat a rozdělovat. Jak tuto skutečnost ukrajinští sportovci vnímají? No berou to jako obrovskou nespravedlnost a vlastně dávají jako příklad to, že ruští sportovci už nemohli pod svojí vlajkou startovat kvůli dopingovým aférám. Ukázalo se, že ruský stát organizuje doping svých sportovců a to ve velkém. Se podívejte, kolik medailí ruští sportovci každý rok musí, musí vrátit. Takže už na minulých olympiádách nemohli ruští sportovci startovat pod svojí, válkou, pod svojí vlajkou. A teď ty ukrajinští sportovci říkají, no tak jak je vlastně ten olympijský výbor potrestal? Pod vlajkou už startovat nemohli a nic dalšího se jim de facto nestalo. Takže to, že stát organizuje doping, je na stejné úrovni nebo možná horší, než to, že napadli sousední suverénní stát. Uh, zabrali nám kus území, zničili nám stovky sportovišť, zabili stovky sportovců, další tisíce zmrzačili, to je další problém, který tam, uh, který, tam který tam bude. Uh, tisíce našich dětí, malých sportovců, muselo s rodiči utéct do zahraničí a se sport, sportem buď to skončili, nebo nějakým způsobem sportují v zahraničí. A za to vlastně to Rusko uh, není, není nějak postižené. Takže berou to jako velkou nespravedlnost. Hmm. Vy jste o tom už hovořil, že součástí toho dokumentu byla otázka i, zda Rusové mají právo účastnit se Olympijských her v Paříži. Jaký to máte na to názor vy? Já bych byl rád, aby se každý, koho to zajímá, na ten dokument podíval a potom si názor udělal, potom si názor udělal sám. Já jako nechci tady říkat nějaký svůj explicitní názor, asi to teda z celé té diskuze vyplyne, hmm. ale byl bych rád, aby se na to lidi podívali a aby, se, aby si ten názor udělali sami. Hmm. Jste s těmi protagonisty toho dokumentu i nadále v kontaktu, máte informace o tom, jak se jim vede? S některými jsme v kontaktu no, vede se jim jako za války. Ta situace je tam fakt možná horší, než v době, kdy jsme tam, kdy jsme tam byli my, hlavně na východě, teda mluvím o Charkovu a a od Dnipru ty raketové útoky, to může každý sledovat, se stupňují, Je jich čím dál víc. Jako v době, kdy jsme tam byli my, tak v Dnipru třeba bylo 12 raketových útoků denně. Hmm. To znamená, že se všechno, veškeré sportování, školy, které ještě fungují, přeruší všechny děti nebo ty hráči by měli jít do krytu a trošku se tam tahle ta činnost zastaví. Takže oni už je to hrozný říct, ale, ale je to tak, že už si na to jakoby trochu zvykli. Já třeba jsem si za, těch, za ty dva a něco týdnů na to, na to nezvykl, na ty, hmm. na, na ty poplachy. Takže jako ta situace se tam od té doby, kdy jsme tam byli, nezlepšila. Hmm. Dostal jste se vy a váš tým do nějakého přímého nebezpečí, když jste natáčeli? Ne, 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 ne. ne. My jsme se drželi od té frontové linie poměrně daleko. Nejblíž jsme byli asi v Charkově nějakých, nějakých 30 kilometrů. Takže jsme akorát reagovali na ty, na, ty raketové, na ty, raketové, útoky, což třeba v Charkově, tam je, to tak, tam je taková zvláštnost, že jak je to blízko hranic s Ruskem, tak vlastně ta raketa dopadne dřív, než, než se spustí ten, ta, ty, ta ty sirény a, mm. a ten poplach nějaký. Mm. Takže, takže tam vlastně se lidé schovávají až po dopadu a čekají, jestli těch raket bude jestli těch raket bude, bude víc. Takže jako do nebezpečí ve smyslu, že by vedle nás vybuchla raketa, nebo mm. že, tak, tak to jsme se nedostali, ale, ale tady ten psychický tlak je... Jako já jsem si na to nezvykl. Mm. Měli možnost ten dokument vidět právě i ti aktéři, jak na to reagovali? E, několika těm aktérům jsme poslali, protože vlastně originální jazyk toho dokumentu je ukrajinština a částečně ruština, protože na východě Ukrajiny e, mluví část obyvatel rusky. Mm -hmm. e, takže jsme jim to e, poslali a no, ty reakce jsou, jakože film se jim líbí, ale nejde říct, že to je krásný film. Mm -hmm. No v tom dokumentu divák vidí ta zničená sportoviště, a to nejen sportoviště pro profesionální sportovce, ale právě i sportoviště, které jsou určené pro mladé sportovce, pro děti. Jaký dopad a možná jak dlouhodobý dopad? Si myslíte, že tato válka na ten ukrajinský sport bude mít? No, budou se z toho, vzpamat, budou se z toho vzpamatovávat určitě generaci dvě, protože tady ta válečná generace, jak už jsme zmínili, jako část těch dětí jsou vlastně uprchlíci dneska a část trénovat vůbec nemůže. Třeba v Charkově, tady jsou zrovna záběry z Charkova, tak vidíte, jak tam ta sportoviště, sportoviště vypadají. Tady to jsou lukostřelci dva, kteří v tomto sále trénovali lukostřelbu. Jsou to reprezentanti Ukrajiny, kteří jezdili na mistrovství Evropy, na mistrovství světa. V tomhle tom asi úplně trénovat nemůžou. A děti ty sportoviště, které jsou jakoby veliký, to jsou veliký sportovní centra, třeba pro tisíc 1500 dětí tady, tady v Charkově, tak vlastně veškerá tréninková činnost je přerušená a, a sportovat ty děti nemůžou, protože hmm. ten klub Dynamo Charkov, třeba tady v tomto případě, jim není schopen zajistit bezpečnost. V tom vnitrozemí nebo Víc ve vnitrozemí, třeba v Dnipru, tak tam vlastně v tom hokejisté, když budu mluvit o hokeji, tak v tom rozhodujícím věku 14-15 let, tak 90% z těch kluků, kteří jakoby byli šikovní, tak už hrajou v zahraničí, ve Finsku, ve Švédsku, uh, u nás a uh, někteří se dostali dokonce do Spojených států nebo do Kanady, což je příběh vlastně i toho našeho hokejisty, jednoho, který u nás bydlel, který nakonec uh, to vypadá, že bude hrát, že bude hrát v Kanadě což vypadá jako šťastný konec, ale vlastně pro ten ukrajinský sport to úplně šťastný, šťastný, konec, šťastný konec není. Takže zpátky k té otázce, myslím si, že bude trvat jednu, dvě generace, než se ten sport na Ukrajině dá, dá znova dohromady, než se tady ta sportoviště všechna opraví nebo strhnou a postaví nová a než vlastně vyroste nová generace dětí, které začnou vlastně od nuly, od nuly sportovat. Hmm. Už jste možná o tom trošičku hovořil, ale při tom zhlédnutí uh, toho dokumentu, já jsem vnímala i tu naději a vlastně tu extrémní snahu najít alespoň malinkatou část, uh, nebo aspoň trošičku se vrátit k tomu životu, k tomu normálnímu životu, který měli před válkou, což sport je toho velkou součástí. Um, jak se jim to vlastně podle vás, podle toho, co jste viděli, jak se jim to daří? No kde k tomu jsou aspoň minimální možnosti, tak se jim to daří. V Charkově z bezpečnostních důvodů vlastně já nevím, ten atletický klub, kde těch sportů je hromada, tak nefunguje. Funguje tam bazén, kde ty děti se učí plavat, dělají nějaké plavecké sporty a dělají vodní polo, které je tam jakoby fakt, fakt populární. A ty trenéři vlastně nám říkali, že těch dětí tam mají hodně, že je to natočené před třema měsíci, tak v té době, že se do Charkova začaly vracet prchlíci s dětmi a protože školy tam většinou fungují online, protože nemají kryty, tak ten sport, to sportování je vlastně jediná činnost, kde se potkají s kamarádama, kde vidějí další děti a kde můžou, kde můžou dohromady, kde můžou dohromady sportovat. Ten bazén, ve kterém se trénuje, byl před rokem a půl zasažen raketou, byl vlastně jako hodně poničený. Uh, oni ho zvládli opravit a teď tam probíhají normálně, normálně tréninky. A i s tím rizikem, že tam ta raketa dopadne znova, se tam ty děti scházejí a, a, a trénují. Takže kde to je jen trošku možné, hmm. uh, tak se snaží udržet ty kluby v chodu a, a snaží se sportovat. Hmm. Co byste si přáli, aby si divák po zhlédnutí tohoto dokumentu vlastně odnesl? No, já bych byl rád, aby se na to podíval a aby vlastně viděl tu válku uh, i jiným než tím spravodajským pohledem, aby viděl ty příběhy, uh, které ta válka přináší, uh, a aby si uvědomil, jak strašná ta, jak strašná ta válka je protože z toho zpravodajství, kde jsou jakoby jednotlivý, uh, události každý den uh, nějak jakoby se tak z toho člověk, tak z toho člověk otupí. Mm -hmm. Tady uh, si může půl hodiny nebo 52 minut uh, vlastně prožít příběhy lidí, kteří uh, na Ukrajině skutečně žijí, uh, kteří uh, vlastně jsou v ohrožení života neustálém. A, a ta situace jejich zkrátka není, není jednoduchá. Takže bych byl rád, aby si prožili ty uh, příběhy uh, našich nebo ukrajinských sportovců a, uh, a uvědomili si, jak ta válka vlastně je hrozná. Hmm. Tolik tady novinář, producent a autor námětu, Marek Vítek. Já vám děkuji, že jste se na nás dnes udělal čas a nikdy příště na viděnou. Ještě jednou děkuji za pozvání. Já ještě pro naše diváky upřesním, že premiéra tohoto dokumentu proběhne v České televizi 18. června na ČT2 ve 21 hodin. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jen připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na Blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek loučím a těšíme se opět příště. Na viděnou.